Už bych mohla začít, že jo, Jirko? Až neunesu vaše normy z všech konvencí kříže, na otázky vaše sporný řeknu, chci do Kroměříže. Léčebnou zní terapie psycho. A s tím, který bloudí, pije, zlouze hledá východ. Já chtěla zpívat ve Fiži s Edith Piaf v Paříži, a teď jsem jen za mříží v Kroměříži. Já chtěla kořit pódy a mít publikum, co on blívá teď na dlaně má. Zase se vám